Vlajkovou lodí vinohradské burgerárny Dish je, jak název napovídá, šťavnatý Dish Burger. Vzhledem k tomu, že jich tu denně prodají průměrně 100, začal místní kuchaře už trochu nudit. Vymysleli proto jeho uzenou variantu, které říkají Smoky Dish. Jak se tento Dish Burger verze 2.0 připravuje, nám ukázal šéf-kuchař Jiří Janouch. Připravíme si tady spolu uzenou variantu našeho signature burgeru Dish. Maso používáme na burgery hovězí přední z plemene Angus. Maso je důležité mlít s hodně nízkou teplotou, následně zapracovat, navážit burgery a zapracovat maso do placky ve tvaru burgeru. Nejprve, než začneme, protože maso je hodně mladé a propíká se krátkou dobu, tak si nejdřív opečeme slaninu. Slaninu pozvolna opékáme, aby byla v burgeru pěkně křupavá. Mezitím si připravujeme pečivo, do kterého burger zabalíme. V Dishi používají máslové briošky, které vsáknou všechny chutě, aniž by se houska rozpadla. Před podáváním každou briošku rozkrojí a opečou na grilu, aby se zatáhly póry. Mladé maso z plemene Angus není třeba kořenit, aby vynikla jeho přirozená chuť. Jiří Janouch ho jen osolí, opepří a položí na gril. Takže než se nám maso dodělá, připravíme si burger ke kompletaci. Na spodní část housky dáme barbecue omáčku, dále nějaký salát. Na vrchní část mázneme však, jak jsem říkal, majonézu z uzených paprik, nakládanou okurku. Když vidíme po okrajích, že nám začíná trošičku vyskakovat taková ta naše divilá barva, tak to je přesně známka toho, že maso by se mělo otočit. Okamžitě hned dáváme plátek cheddaru, naší slaninku a přiklopíme. V domácích podmínkách můžeme samozřejmě nějakou pokličkou, když si děláme na pánvi, není problém. Přiklápíme z toho důvodu, aby se nám maso udělalo i uvnitř na požadovanou teplotu. Samozřejmě někdo má rád burgery medium, někdo má rád propečené úplně, záleží na každého vkusu. Nicméně, jak jsem říkal, Angus je velice mladý, takže maso se propíká krátkou dobu, takže zhruba za půl minutky bude maso připravené k podávání. Poslední částí naší kompletace je smažená cibulka, osmaženou jenom lehce s troškou mouky ve frituře. Ta docílí toho, že nám bude muset tvořit takovou příjemnou křupavou chuť a burger zvýrazní. Odklopíme. Sýr se nám krásně roztekl. Opatrně vezmeme a lehce položíme na salát. Na slaninku navrstvíme smaženou cibulku. A burger lehce přiklopíme. Jako nejvhodnější přílohu doporučuje šéfkuchař hranolky z brambor nebo sladkých batátů. Ty podávají zjemně uzenou chipotle solí, jež k nasládlé chuti skvěle ladí.